V životě jsem byla draka s Frostovou v klanu. Bojovnice, která dala vše. Pro ochranu toho, na čem záležel nejvíc. Ale můj boj neskončil. Maldraxxus. Místo, kde armády pěti domů kdysi stály bok po boku, aby chránili svět smrti. Zde jsem sloužila domu očí. Podivná pozice pro duši bojovníka. Znovu! Jejich způsoby nebyly mé. Rešlají! Znovu! Čas. Tento život po životě začal být správný. Dom pohromy je v ruinách. Jedna pětina Maldraxxusu je vyhlazena. Je těžké uvěřit, že byli tak neopatrní. Možná nebyli. Nezáleží na tom, co se stalo teď. Maldraxxus musí zůstat věrný svému účelu. Protože pokud zklame v naší povinnosti, Shadowlands padne. Věřím, že důvolí stále stojí při nás. A věřím tobě, že doručíš toto Margagrelovi Krexovi. Teď jdi. A draka, buď ostražitá. Mí bratři, mám naléhavý úkol. Můj pane! Rychle, mohou tam být přeživší. To jsou zrádci, jak jsi říkala. Nenechala bych takové Urgora zabránit mi v doručení zprávy mého pána. Zkoušky jako tahle. Buď meč zlomí, nebo ho posílí. Nabízím klíč k záchraně Maldraxxusu. Omlouvám se, Margrave. Nedal mi žádný klíč. Neustálý bojovník s dovednostmi, mistr špion, klíč k mnoha věcem. Pojď, naši nepřátelé otevřeně udeří brzy. Musíme se připravit. Jsem draka, jednou z Frostwolf klanu. Nyní baronka z domu vyvolený. A nejvíc ze všeho ochránce Maldraxxu.